nevím, dneska to bylo v celku lehký. Tak lehký to určitě nebylo. My jsme jenom hráli tu hru, kterou jsme si řekli před zápasem a sami jsme se přesvědčili, že pokud budeme hrát takhle, tak na nás druhý lize nikdo nemá. Prokázal se opět velký kanonýr. To bych úplně neřekl, protože kdybych byl velký kanonýr, tak mám dneska na kontě o 3 góly a nejenom o jeden víc. Jak byla ta situace, co se dal ten gól? Počkal jsem si na velkém vápně, byl tam odražený balon, tak jsem si ho zpracoval a half-volem jsem to trefil. Davidovi jste to vystupili před sezónou, hodně pracovali na těchto všech standardních situacích, tak myslím, že se to už projevilo? No, tak určitě trenéři na tom hodně lpí, aby jsme dávali góly ze standardek a konečně nám to začíná přinášet ovoce. Mm-hmm. Máte jako víc signálů jako připravený, tak to řešit, to vlastně ty dva góly padly ze standardek? Určitě věnujeme se standardkám hodně často a zatím nám to moc nevycházelo a teď bude trenér nadšený a podle mě ještě nějak přidá. Já myslím, že to, že jako ty standardky je klíčový, aby tam byl hráč, jako třeba Kunda, který prostě to umí zahrát tam, kam přesně potřebujete? To rozhodně, tak jako když nemáte exekutora, který to kopne tam, kam to potřebujete, tak můžete cvičit cokoliv a když to tam pak ten balon nepřijde, tak je to úplně zbytečný, takže určitě Marek Kulič je jeden z nejdůležitějších hráčů, co se týče standardy. Jak tohle vítězství je důležitý z hlediska tabulky, co vás máte 6 bodů vlastně za to třetí místo, vrátili jste se zase na první. Tak pro každého, kdo tabulku sleduje, tak ví, že se to pro nás teď bylo hodně dobře, protože v podstatě na nepostupovou pozici máme, dejme tomu, 7 bodů, protože máme lepší zájemný zápas s Budějovicema a myslím si, že když budeme takhle pokračovat dál a budeme se otáčet jenom po svých výsledcích, tak se nemáme čeho bát a postupíme. Ukázala se dneska taková ta síla toho týmu, že přece jenom Mazdor 5-0 vyhrála a vy jste se smáze za tyhle čestře. No, tak my jsme se určitě nebáli, protože ten zápas je každý jiný a my jsme věřili ve svoji sílu a každý, kdo tady dneska byl, tak viděl, že vlastně Mazdorf se až na tu jednu golovku vůbec do ničeho nedostal, protože my jsme prostě plnili přesně, co jsme měli a s takovouhle hrou si myslím, že můžeme konkurovat v lize. Tam ty dvě šance asi hodně naštvala, hlavně ta druhá, pak to byla ta žlutá, ne? Nebo... No, tak ta žlutá, to bylo spíš z přemíry snahy, že jsem chtěl zasáhnout míč, bohužel jsem to špatně zhodnotil, ale měl jsem trefit bránu, no, škoda. Jak moc to bylo z úhlu, on to tam od nás není vidět? Tak já jsem si to vlastně, viděl jsem, že golman vybíhá, jsem to hlavou posunul a chtěl jsem to hned z otočky trefovat, tak přibližně jsem viděl, kde je brána. A, no, ale jako úhel to trošku, jako úhel to určitě byl, ale gol se z toho rád vzal. Marku, rychlé vedení 2-0, jak to bylo důležité? Tak samozřejmě, když dáte za 15 minut dva góly nebo za 20 minut dva góly, tak je to hodně důležitý, my jsme se mohli uklidnit a hrát svoji hru. Jak vypadala ta situace, co si dával ten gól? On zase chybal, dal krásný balón na přední tyč a my jsme se tam nějak s golmanem srazili a zapal to za branku, no, takže spíš taková, dá se říct, náhoda. Jak je důležité tohle vítězství nad Varnsdorfem? Tak dneska jsem byl vědomý, že když uděláme 3 body, se dostaneme na první místo. A otrhneme se, protože už se tam přitahuje Žižkov, Budějky vlastně vyhráli, takže pro nás strašně důležitý návrat do první ligy a jdeme dál. Díky moc, mějte se. Jo, všechno.